Čus lidi, hlásím se s krátkým reportem. Tohle je obchod Bronzeville. Je asi 20 minut, kilometra a půl až 2 kilometry od autobusové zastávky. A nachází se na Ring Gold Street. No a je to asi jediný takový malý mini obchod, kde můžete koupit hygienické potřeby. A stálo mě to, nevím, 15 dolarů, nebo co to tady je. Takže jsem si nakoupil žiletky a zubní pastu a tak. Ale nemají tady žádný pečivo. Právě protože se chystám na ten Boca Chico Ranch, tak nevím, jak to tam bude vypadat s jídlem. Budu tam trávit pár dnů, tak nechci zbytečně platit za taxíka. Pěšky se mi tam nechce 25 km a taxík tady stojí 50 dolarů, no, tak zatím čus. Krátká suvka k těm marketům. Bavil jsem se s taxikářem ohledně toho chleba a tak. Jsou tady i normální markety, ale jsou daleko od toho centra. Potřebujete minimálně taxíka, pokud nemáte auto půjčený z půjčovny. Takže pěšky se tam asi fakt nevyplatí, no. Tak když tak si vzít toho taxíka, když byste chtěli jít na ten Rocket Ranch, stálo mě to 50 doláčů, tak ho poprosit první na nějaký takový ten market, kde si koupíte zásoby, abyste tady mohli třeba pár dní přenocovat s těmi zásobami. Čus lidi, hlásím se z toho Boca Chico Ranch. Tak bavil jsem se předběžně s tím majitelem tady a chce po mně registraci. No, doufám, že se s tím nějak domluvím. Takže kdybyste dostali takový šílený nápad jako já, jít sem na vlastní pěst, tak si radši najděte Boca Chico Ranch a najděte si podmínky toho ubytování tady, abyste si aspoň mohli koupit ten tiket, jestli to půjde přes ten PayPal, nebo pokud jste tak dobří a kupujete si věci normálně přes svoje kreditní karty. Já to teda nedělám. Podle mýho potřebujete i ten stan, ale tak ten jsem brát nechtěl, protože už by to byla moc velká zátěž. No tak budu doufat, že mě tady nechá na ty 3-4 dny a to je asi tak pro teď všechno. Čau lidi, tak vám zase chci říct něco málo, zase malý report. S majitelem jsem se domluvil, docela dobrá cena. Nevím, jestli jsem to pochopil správně, anglicky moc neumím. By the way, na druhé straně téhle řeky by mělo být Mexiko. Nevím, jestli o kus dál po levé straně nebo o kus dál po pravé straně, nevím, jestli to je tahle strana. Je to jakýsi krkolomný, tam jsou třeba baráky nebo co americký. No ale tak nějak by to mělo být. No a majitel, to jsem byl docela dobře překvapený, přišel s tím, že 150 za start, asi nás tam odveze autobusem. V pátek by to mělo být. No ale když to neklapne, tak to prostě propadá, že, ty peníze. No a nechá mě tady v tomhle stanu, asi myslím do soboty, teda do neděle, což je dneska je 26.2. a je středa, takže do neděle to asi budou 4 dny nebo 5 dní, tak zhruba. No a to tak celkově chtěl za to 225 dolarů, tak jsem mu dal 5 dolarů navíc. Čekal jsem to teda dražší, no. Jsem teda jako, nevím, jestli tady asi budu mít jídlo nebo něco, to asi ne, to mám mít svít. No ale tak ty koupelny jsou taky v pohodě, no tak zatím asi tak, no, tak zatím čus.